Takže hokej, okay, čou to lidi, moje jméno si k tomu dnešní videa a dneska tu máme již 31. díl z našeho Let's Play z Minecraftu 1.15. A díky moc všem, co se si sáhl minulý save. A save jsem dělal ve 30. díle a spousta lidí z vás si ho stáhlo. Doufám, že někdo taky dokončil tady tu akcičku, takovou možnost natočit cenou video jsem tady připravil, protože jsem chtěl udělat něco speciálního, tak jsem připravil tohleto a já aktuálně ty videa přetáčím, takže ještě nevím jak to úplně dopadlo, ale snad Snad to dopadlo dobře, každopádně mám tu teda a tyhle věci, já vám to teď vysvětlím takhle na videu a takhle tu mělo být připraven a tady na tom cedulka, to už jsem teď omelem zničil Každopádně tady v té knižce je napsán vlastně návod a že si se mnou můžete natoč natočit video, když vyhrájete vlastně tuhle soutěž a musíte najít a věci, shulker boxy konkrétně, které jsou stejné barvy, jako jsou tady ty vlny. A tady ty vlny mají na sobě navíc napsané čísla dílu, ve které jsme stavili tu danou stavbu. Takže když si vezmu, třeba si pamatuju, že jsem ve 14. díle stavil tady tu pyramidu, takže prohledám tady tu pyramidu a pokusím se najít shulker box, ale já vlastně vím, protože jsem to dělal, tak vím, kdo ty shulker boxy jsou, takže já vám je teď všechny ukážu pro lidi třeba, co to nenašli nebo tak, tak jo, vidíte 14. díl, stavili jsme pyramidu, modrá barva, modrý shulker box, tady máte knížku a na knížce bylo napsáno číslo 5, takže to bylo pátý slovo z věty, vlastně všechny ty knížky, kterých bylo pět, jak je tady těch vln, tak jste mohli najít a potom stožit slovo a kdo mi ho napsal první do komentářů, tak vyhrál, takže jsem zvědavý, kdo to celkově teda vyhrál, a my jdeme najít ty zbývající, takže co jsme našli už? Našli jsme čtrnáctku, takže čtrnáctku si dáme takhle nahoru. A máme pátou knížku, takže tu si dám třeba, nevím, třeba semka. Musím se to tu trochu nějak uklidit, abyste se v tom aspoň reálně trošku vyznali. No ok, takhle to snad bude stačit, snad to někdo z vás pochopí. Co tu máme za další? Dvanáctku. Ve dvanáctce jsme stavili a tam ten maják, nebo tady tu rozhlednu. Dokonce já jsem to i všechno na té board tour říkal a v tom díle, takže si myslím, že to nebude zase tak těžký. Jo, tady máme dvojku, ok nesnáší. Já potom to větu taky ukážu, byla to totálně random věta, takže to nebylo nic úplně extra šíleného. Co to máme ještě? 21. Jo, to je i zelená barva, takže to tu pěkně ladí s tou loďí, protože ve 21. díle jsme postavili tady tu loď. A když se podíváte, tak tady by to možná mohlo být trochu těžký najít, kdyby jsem to dal třeba do plachty nebo tak nějak, ale já jsem to dal Tahle pěkně dovnitř, jo, vidíte, čtvrtá knižka. <laughs> OK, takže si to tu dáme. Máme dvojku, trojku, čtyřku a pět? Ne, dvojku, čtyřku a pětku. OK. A co tam ještě chybí? Ještě nám chybí a žlutá a bílá. OK, tak a bílá je podle mě blíž o něco. Nevím, já nevím, kde je žlutá. Já se, já se nemůžu reálně vzpomenout, kde je žlutá. A OK, bílá by měla být tady. Ty kam jsem jí dal? Jo, tadyhle. Já jsem ji nejdřív dal tadyhle dopředu a pak jsem si říkal, že by to bylo moc jednoduchý. Tak jsem jí dal semka. No jsem zdravý, jestli to fakt někdo všechno najde, no. Jako já jsem to úplně neříkal v tom videu, takže to mi celkem mrzí, že jsem to neřekl v tom videu, ale jo, každopádně podle mě ti z vás, kteří si tak nějak projíždějí vždycky komentáře nebo něco takového, tak to mohli najít. Já se to jen pokusím nějak ještě zvýraznit třeba v kartě nebo tak, ale uvidím, fakt mi mrzí, že jsem to neřekl, potom to někdy asi ještě zopakuju a vlastně ta poslední žlutá vlna, jak vidíte 24. to, tak máme tadyhle, takže to, to, si taky můžeme vzít, vezmeme si tady tu knihu a máme tu pěkně tady postupku, takže jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka a když si otevřeme tady tu náhodou knížku, tak tady je napsaný, jo běž hledat, ok, to je jedno, <laughs> tady byly jenom ty návody. A najdi pět knih, každá obsahuje slovo či slovní spojení a nakonec dostaneš větu. Větu napiš do komentářů po 30. díl a pokud budeš nejrychlejší, vyhraješ. Ok, přesně tak. Každý z vás měl prostě možnost takhle a si se mnou natočit videjko. Jsem zvědavý, kdo to vyhrál navíc <laughs> jsem zvědavý, s kým teda budu točit videjko. Ono to asi nějakou dobu potrvá vůbec, jestli se domluvíme s tím člověkem. Doufám, že se nějak domluvíme, doufám, že třeba mi nenapíše, hele, to je jedno, vyber si jako jiného, protože to fakt nechci, aby se stalo. A věta teda bylo, byla besky, uh, nesnáší <laughs> ryby a taky houby. Wow, <laughs> ok já vím, že to nebyla nějaká skvělá věta, že jsem si s tím mohl dát asi trochu víc práce, ale já jsem prostě chtěl ten díl a ten safe už si tak nějak připravit a mít to všechno hotový, takže jsem to hold dělal takhle, když tak když to budu dělat někdy příště, tak to udělám asi trochu líp. Určitě to, to, asi nebudu dávat v každém desátém díle takhle, to možná budu dělat jenom nějaký hádanky, něco jednoduchého, ale nebudu to dělat o video se mnou, protože reálně přece jen domluvit se na tom videu s tím člověkem, tak to jenom tohle to je docela těžký, takže uvidím možná takhle jednou za docela dost dílu to udělám. Fakt trávat bacha, abyste byli třeba první, první. Mně se tohle co hodně líbilo, protože to dělal Jirka Král dřív a já jsem to chtěl taky takhle zkusit. Uvidím, doufám, a že se to nějak povedlo a že mi někdo tu větu vůbec našel. No a teď se dostáváme k tomu, co vlastně můžeme dělat dneska o tom, co jsem ukázal všechny ty knížky. Tak dneska bych chtěl udělat hobití doly. To je jedna z věcí, kterou jste mi docela dost psali, že bych tady v té hobití oblasti mohl udělat, takže se tam zase po pár dílech vracíme, teďko jsme tam zase pár dílů nebyli, takže a já si se budu nějaký věci a jinak a ty doly já úplně nevím, kde bych je chtěl udělat, jo já tam dost oblastí, které nejsou tak moc využitý, možná tady tu oblast, jako reálně, nejdřív mi napadlo někde, buď to tady, anebo tady na té druhé straně a nebo hold až tady za tímhle, ale zase tady tu oblast bych chtěl využít na něco jiného a zase by to bylo takový hodně rozkouskovaný, než by sem zaplnil i tady tu horní oblast. Takže uvidím, já se ještě rozhodnu, nejdřív získám nějaký suroviny a potom se do toho pustíme. No a po chvilce přemýšlení jsem tady dospěl k názoru, že bychom z celé tady té oblasti, jak je tady trochu prohloubená, jak vidíte, tak celý tohle to, že bychom to mohli udělat jako nějaký lom nebo něco takového, že bychom to tu hodně <laughs> prohloubili a jak vidíte, tak mám připravený TNTčka. Ty TNT bych asi využil, protože přece jenom to bude docela dost sranda, takže a já to tu začnu nějak pokládat, dokonce jsem si i vzal na redstone, aby jsme to mohli nějak pěkně z dálky odpálit, třeba tady ze zhora nebo nějak tak. Takže já tu rozmístím těch 23 TNT, na kterými vyzbyl materiál a uvidíme, no já doufám, že to vybouchne všechno jakože naraz, já to možná dám i takhle nahoru, ale nechci jako, aby mi zase ty TNT se tady všude rozlatil. rozletěly, já to spíš chci trochu jenom prohloubit a ne úplně tady zničit veškerý okolí, takže Uvidím, pokusím se to udělat nějak chytře a když tak potom to odpálíme nějak. Tak jo, pak chviličce farmení jsem to tu trochu víc naplnil a je to podle mě tro... tak dvakrát víc v TNT -check než předtím, tak 40. A taky jsem si připravil takový speciální look, který má flame, abych tady nemusel tahat zbytečně nějaký redstone. Takže mi stačí jenom udělat tohle a asi to bulitovat. OK. Um. No, jakože, jakože, dobrý, Jo, všechny ty tyčka vybouchly, což uh, je fajn. Tady mám teď tak trilion bloků, ty se snad potom despavnou. A budu to muset docela dost upravovat. No, tady to bouchání sice mi docela dost pomohlo s tím a těžením té hlíny a tak, ale zase budu muset vymyslet, jak to, jak zaplnit všechny tady ty jednoblokové mezery, jako třeba tady, tady, a potom všechny ty blbý místa, které jsou třeba tady, ty, to budu muset prostě fakt ručně upravit, což bude docela nadlouho, ale tyhle lidi, já si stále myslím, že by to prostě těch těch chtělo víc, jo? Já si fakt myslím, že aspoň tady tu část, tady u toho a srázu bychom měli trochu víc prohloubit, aby to tu vypadalo jak pořádný lom nebo jak pořádný důl, Prostě pořádný toto musí být, takže já teďko se uh, pokusím farmit, možná se vám ozvu třeba až zítra jakože další den v reálném světě, takže uvidím A asi to bude dlouhý střih, takže já si to pokusím získat šileně moc z těch gunpowderů a písku A pak to tu odbouchneme do povětří Tak jo lidi, nebojte se uh, Uběhlo pár hodin, nebyl to zase úplně den jak jsem říkal, ale a trochu těch tyček jsem nafarmil. Možná teď vidíte, jenom tady je to jedno, ale ve skutečnosti pod každým tímhle tím jsou tak dvě, možná tři někde TNT na sobě, takže to jsou takový dynamity prostě, aby jsme fakt šli hodně do země a to, hodně jsme to tam zničili a tamhle je odkrytý, jenom aby jsme to mohli zapálit. Doufám, že to bouchne. Já jsem mezi nimi udělal trochu co nejmenší mezery, co to šlo, aby to tam fakt bouchlo a hodně jsem se to snažil i dávat tahle k té stěně, aby jsme fakt jako tady tu oblast úplně vyčistili a třeba by bychom udělali pak nějaký ty stroje nebo nějaký takový ty cesty dolů, jak to tam klasicky je. A já teďko teda vodlí tenu pro jistotu <laughs> a zkusím to sestřelit. Můžu v letu, to by bylo hustý, co? Jo, já mám šípy, jaj. <laughs> já jsem si zapomněl šípit doma, bože, a už jsem to chtěl sejmout. Tak jo, šíp z je připravený. O ne, já jsem se natrefil. <laughs> Pojď ještě jednou, poslední pokus, když tak potom to, to Udělám nějak... Já jsem to asi odpálil. Ne, what the f, jak to, že jsem to neodpálil, to bylo úplně těsně vedle. <laughs> Uf, ok, tak teď musím letět. Wow, Wow, počkat. Jo, ono to nebouchlo. Um, jaj. Jestli budu muset odpolovat každý zvlášť, tak to nebude moc dobrý, no. No, tohle což by možná fungovat mohlo, jo. já jsem to všechno odkryl, protože jsem tu měl hromadu těch TNTček překrytých, aby vlastně třeba potom nevylítly a nezničili mi tady to okolí, protože to fakt chci zachovat tak, jak je. A... No, můžeme to zkusit zastřelit, no. Bum. Prosím, bouchni, prosím, bouchni, prosím, bouchni. Yes, yes, yes. Dobrý. Zatím to vypadá, že to funguje. A obě dvě strany se odpalujou. Tamhle to jediní se neodpálilo. Jaj, um, to nevadí ani ze stolek, to můžu tady odpalit Já si srandu. <laughs> to můžu tady odpalit takhle ručně. Jožišumara. mora. Um, Jo, to začalo bouchat až celkem dole, nevím proč, a ok. Jako podle mě to takhle pár dost dobře, a ještě to budu muset to fakt hodně upravit. Já teďko strávím asi tak milion hodin upravováním toho terénu, dáváním tam nějakých slebů, stavěním těch strojů a No, co si budeme, bude to celkem šílený. Já se pokusím to tu nějak teďko upravit. A to mi teďko asi taky zabere docela dost, takže budete mít zase docela dost dlouhý střih. Každopádně to fakt bude stát za to. A reálně to dělám hlavně proto, aby se mohl se pustit do těch zajímavějších věcí, do těch staveb a tak, aby jste prostě nemuseli koukat na to, jak tady budu dvě hodiny kopat takhle a cobblestone, abych to tady nějak srovnal. Takže já to tu nějak skopu teďko a když tak potom sám opět ozu. No a než vám ukážu, jak to všechno nakonec dopadlo, tak bych vás všechny chtěl poprosit, abyste si dali odběr na můj druhý kanál. Odkaz na něj budete mít v popisku videa, anebo si můžete vyhledat bez kyšák. A můžete si to prostě najít, jsou tam jenom videa s webkou, vždycky jednou týdně A dávám si s nimi docela dost práce, takže budu moc rád když mrknete A zároveň bych chtěl poprosit ty z vás, který by, si, by mě nějak chtěli prostě podpořit a neví třeba jak, tak a Můžete si teďko koupit členství, trochu jsem to tam upravoval, takže jsou tam nové členství A všechny členství teďko, který Budou tak nějak koupený, tak je budu dávat do síně slávy, kterou budu stavět na M survivalu, takže Jo, můžete si to koupit, pokud někdo chcete. O, oh, um, čau, já vás tu jdem zpátky. Tohle se bylo úplně naprosto šílený střih, díky kterému jsem měl čas na to upravit úplně totálně celou tady tu oblast. Dokonce jsem dáme začal stavět i tamhle část a udělal jsem si takový menší provizorní vstup do dolu, nevím, takový, možná to takhle udělám potom i na dalších, ještě jsem asi přidám tlačítka, ale uvidím, zatím to bylo jenom takhle na test, aby jsem si něco zkusil, jak to tu možná udělám na některých místech. Tady to je to jediná část, kterou jsem tak nějak moc neupravoval a tady to budu ještě trochu měnit až tady vlastně budu pokračovat a udělám tam nějaký důl hluboko do jeskyně a tak. A jinak, jinak by toto mělo být hotový. A kompletně. Fakt, já jsem nad tím jsem strával šíleně moc času. Šíleně moc upravování, každou kravinku, každý blok, který byl by přečuhoval, jsem prostě upravoval. A jak vidíte, tak jo, podle mě to vypadá fakt docela dost dobře. Tady máme takovouhle vrstvu, po které můžeme chodit reálně, úplně v pohodě. Tady můžeme dát nějaký stroje a tak. Tady můžeme mít fakt úplně cokoliv tady potom bude cesta dolů nějak, možná nějaký žebříky nebo tady prostě udělám klasickou cestičku a tady bude další vrstva, na kterou už se fakt jako reálně bude těžit, tady budou všude krumpáče a takové věci poházen po, po zemi a tak a tak bude ta hlavní jeskyně, kde budou úplně všude ty rudy a možná tam potom uděláme nějakou special jeskyníku ale to si ještě nechám na příště a dneska by jsem fakt chtěl udělat jenom minimum na této oblasti, protože přece jenom tvorba tady té oblasti zabrala tak šíleně moc a navíc jsme ještě v dnešním díle se vám navíc ukazoval ty knížky, takže dnešní díl je podle mě už i tak docela dost dlouhý. Každopádně a jo, ty vypadá to úplně skvěle. Tak jo, a teda poslední věc, kterou si dneska ještě tak nějak připravíme, by mohly být kole. Ty bych chtěl víc hlavně tady o té oblasti, kterou teda doděláme někdy potom časem. To bude taková ta hlavní oblast tady toho dolů, protože tam se všechno úplně bude těžit a bude to tam úplně skvělý. A tady tudy povedeme nějak ty kole, budu se snažit to tu nějak likatit zajímavě, aby jsme tu třeba mohli mít na stranách ještě nějaký barely nebo něco takového, tady to možná taky takhle trochu skopu, protože se mi nelíbí ten tvar, já nechci mít úplně strašně dlouhý ty cesty, spíš to tu chci mít i trochu klikatý, takže no možná, možná to spíš kopu tadyhle ne, já jsem se zničil blok, já mám stony u sebe um, moment, to fixnu <laughs> tak, potom je to takhle bude docela fajn potom tu uděláme uh, třeba i nějakou odbočku, která povede tadyhle do tohohle z toho dolu a, a třeba i tady odsaď si můžou ty O, oh, ty uh, těžely, ty, co prostě budou těžit, <laughs> vozit věci. Každopádně, a mám tu nějaký nějaké telece Minecarty, mám tu jeden s pecí a dvě, dva a teda s bednou a dva prázdné, takže sem asi můžeme někam naházet. Třeba tady hledám někde ten s tou bednou, že prostě tak vyváží z toho něco s bednou. Ne, zastav se, zastav... pošel do Ta bedna. Oh aha ta bedna se otáčí v tom, to, o tom jsem ani nevěděl. Hej kámo, zastav se, OK, tohle co už není, to co už není vtipný. Sakra, zastav se. Dobrý, tak ho dáme třeba tahle A sice teď zase uteče na špatně, ale tak to, to je úplně jedno. A potom můžeme dát jeden třeba semka. Já bohužel je nemůžu dát takhle do toho kopce, protože na to bych musel mít bariéry a to úplně asi jako na seženu tak dáme třeba jedno, že se to tady bude ještě naplňovat a potom nějaký tyhle si, co mám v, ještě v inventáři, bych dal tady nahoře tak bych potom udělal takhle odbočku a ta by vedla pěkně takhle nahoru, ale to si ještě tak doděláme příště, protože teď už nemám vykraftěné ty minecarty a takhle to podle mě je docela dost dobrý, jinak tadyhle, já nevím jestli jste si to všimli, tak jsem tu udělal takový menší jezírko, tady potom budou stromy a bude to tu úplně zarostlý, možná i vodopád tady dám ze zhora, protože tam je taky ještě jeden jezírko, jo, jak vidíte tadyhle, takže by to tady prostě a v pohodě doteklo a byl by tam takový menší vodopádek, jenom tak pro efekt a jelikož to tu nechci zatopit samozřejmě, ale třeba jen tady mít takovou menší oázu, že to tady prostě nechali takhle být a nevím, je to, je to docela dost zajímavý. No ale lidi, ty kráso, dnešní díl, zase mega moc práce jsem to udělal a jsem takže spokojený s tím, jako a sice bych asi radši vydával díly, ve kterých prostě začnu něco dělat a rovnou to i v tom díle dodělám, že třeba postavím celou tady tu oblast, tady mám tam všechny ty budovy a tak, ale jako zase na druhou stranu prostě musíte třeba i pochopit, že přece jenom udělat tohle to je naštíleně moc dlouho a potom ještě tu dělat všechny ty detaily, tak to je prostě úplně neskutečný a asi to úplně v jednom díle takhle bohužel nestihnu ale v příštím díle se to snad pokusím dokončit, snad to už budeme mít tak nějak hotový, když tak tu potom uděláme nějaký ty cestičky a celý to tu propojím, aby se tu dal tak nějak chodit třeba od tam té druhé vesnice, že tu uděláme třeba nějaký tunel nebo něco takového. No to necháme si na příště, Dobrý já už vám nic nebudu spoilerovat, co mám v plánu a tak. Tak jo, každopádně tohle se už bude pro tohle video všechno a doufám, že se vám líbilo, pokud jo, určitě si zanechte odběr a dejte like na tohle video, ať, ať YouTube vidí, že se vám tohle video líbí a ať vás to je třeba potom časem ještě víc. Díky moc, že jste koukali, zase se uvidíme někdy příště a zatím si mějte krásně. Čau čau.